Dobrý, vážení přátelé, vítám vás u pohledu na hru Lords of the Fallen. Já vím, že tato hra není žádnou novinkou, je přes 2 roky stará. Je to jakási nápodoba Souls her, ale určitě to nebude pro ortodoxní hráče tohohle žánru. Já myslím, že ty bojové prvky nejsou tak vymazlené, jako právě třeba ve hrách Dark Souls. Ale hra je rozhodně graficky velice pěkně zpracována. Je tam spoustu možností, já to pochopitelně nechám na vašem posouzení. Hru budu hrát na klávesnici, budu se snažit projít až k prvnímu bossovi a zkusit ho zmermomocnit, snad se mi to povede. Tuhle hru má na svědomí německé vývojářské studio Deck 13 a pojďme na to, nebudem to zdržovat. Doufám, že moc nařve hudba, že mě budete slyšet. Dáme si novou hru. Já jsem si už předtím vybral tento druh magie. Jsou tady tři druhy magie. Hádka, klam a útěcha. Předpokládám, že hádka je pro válečníky. Tohle to bude takový zlodějský perk a útěcha bude pro kleriky. Já si vyberu tento. Máme tu modlitbu, nehybný bojovník, jenž Harkinovi, což je hlavní hrdina, poskytne dočasnou výhodu odlákáním pozornosti nepřítele. Urychlí je obnovu energie. To je tu pochopitelně staminu, jak je v Souls hrách zvykem. Záměna, Harkin se přesune do stínové dimenze, pokud zautočí, bude mít jeho útok ničivé účinky, ale Harkin se musí vrátit zpět. Bodnutí krvežízní na přirozený zabiják přiskočí ke své kořisti, aby jí vzal život nebo alespoň způsobil závažná zranění. A nápodoba ve svých stopách jde magický dvojník, nebo ne ve svých, ale ve tvých, opakuje všechny tvé pohyby a působí stejné množství poškození. Tak si dáme tento druh magie. Volba vybavení. Já půjdu do sady zloděje, nebo do zloděje. Ten má lehkou zbroj, obrana 20, držení těla 2, hmotnost 3,9. A máme ocelové dýky a kulatý štít. Takže já tyhle ty lehká povolání mám rád. Tím nemyslím, že bych se někde vyspával s ostatními zloději, ale dávám přednost lehké zbroji před těžkou a více pohybu do toho vyvádění. Takže chci zloděje. Přehled. Tady máme všechny atributy, výdrž a obratnost je na vyšší úrovni. Máme 5 let tvarů a energetickou střepinu. A výstroj 2 nože. Můžeme použít buď to dvě ty dýky, anebo jednu dýku a štít. Já budu volit asi dýku a štít. Teď bude nějaké, předpokládám, intro, takže vám do toho nebudu kecat. Fallen God, creator and destroyer of worlds, hear my vow. Hear my vow. My vow of defiance. Me.
Klášter klíče pohoří boží ruky. Když jsem viděl tu ruku, která čouhla ze země, tak bych nechtěl potkat posledního bose. Ale asi ho jednou potkat budu muset. Že si to budete číst, že vám to číst nebudu. Tak, to je naše postava. A jdeme se podívat do kláštera, za někteří muži přežili. Tady probíhá takový krátký tutoriál, snad ho zvládnu, snad nezemřu. Jdeme s nějakým opilým anebo zraněným čarodějem, mocným, předpokládám, anebo nemocným v tomhle případě. Hra má úžasnou grafiku, to je první klad, druhý klad, čeština, pochopitelně, to já rád. Ale říkám, pro ortodoxní soulaře to není. Ale nebojte se, boss dokáže pěkně potrápit. A jestli jste zvyklí z Dark Souls na dvě, tři fáze bosse, tak věřte tomu, že ten první má pět fází. Tohle není boss, ale je takový chcípáček, který tě zabije, pokládám. Já už jsem zase zapomněl, jak se dělají úhyby. Tak to je takový tutoriálek. Boj s hornatskou bytostí představuje náročnou výzvu. Pokud si chceš osvojit některé základní principy, přiblíž se k záškodníkovi před sebou pomocí VSAD. Dobře, jdeme se přibližovat. On nás to vždycky zastaví. Tak, hlavní zásada při boji je udržet soustředěnost. Chceš-li se všemi smysly i kamerou plně soustředit na protivníka, stiskni prostřední tlačítko, to známe také z Dark Souls, že? Ježišmarja, Selek, nech tu sekeru tam, kde je, nech mě to v klidu přečíst. Zdaleka nejintuitivnější způsob, jak se hnout zásahu, je zablokování úderu. Zvedněte svůj štít. Tak. Nepřítel podléhá stejným omezením jako ty, je možné ho na okamžikové zrovnováhy. Právě se mi to podařilo. A nastala ideální příležitost k útoku. Zkus zasadit svížný úder pomocí levého tlačítka myši. Nezastavuj se! Tak ještě mu dáme jednou. Únik je další možností, takže my mu takhle uhneme. Klasická prostě Dark Souls, jak má být, a nasadíme mu tvrdý úder. Tak, já bych řekl, že je mrtvý, ne? Už ani žádný úder další nenasadíme. Základní pravidlo boje, promyšlené rozvržení sil, to znamená staminka, to je to oranžové dole vlevo. Život je nahoře, červený, a předpokládám, že to třetí bude magie, kterou zatím nemáme, a myslím si, že do prvního bossa jí mít ani nebudeme. Čekejte, energie během boje, sledovat, to je stamina. Tak, všechny ukazatele ve spodní části, magická stíla modrý, se zvyšují postupně, tak jdem dál. Takže grafika je opravdu nádherná, když nevím, kolik si YouTubeko vezme. Tak, máme najít Kasla, ten je tady nahoře někde, celý zkroucený, ta dvanáctečka mu neudělala moc dobře. Vzal si svou nějakou světlušku. Ukládání tady pochopitelně není možné, jako Dark Souls se odehrává pouze na určitých místech. To uvidíte za chvíli. Tak mluv, ježiš, tady na to Erko si nemůžu zvyknout. Zamčeno, krvácíš, důvod. Roganové ti dali co proto, jo? I didn't let you out of prison to worry about me. Potřeba by zůstal naživu, alespoň chvíli, pak tě odhodím jako kus hadru. Blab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 l
How will we find him? He's the leader of all humanity. If we find his guards, we'll find him. Někde jsem četl, že hlavním záporem hry je příběh, ale přátelé, to si nechme na adventury, jaké silné, složité příběhy. The Rogar have clearly breached the walls of the monastery, and Tanis would have given his life to protect his people. If he is alive, then some of them might have survived too. Až najdu nějaký rare předmět, tak mě příběh vůbec nebude zajímat. A budu mít radost, co jsem našel. Jak otevřeme ty dveře? There must be some way to open this door. A switch perhaps, or a key. Děkuju za radu. Tak,
Tak. Fkem si můžu hodit štít na záda, mám dvě díky, ale pochopitelně ta obrana tu není, ale já radši budu volit tu ochranu. Tady nic není, světluška tady problikává, vesele se nám směje. Tady máte jakési zvukové svitky? Ne, a to Erko by měl problémy. Přichází pořád. Jejich moc, koho? Their smell. Smell. Fire and death creeping up your nose. One of the creatures we were fighting spat on us. The saliva hit my eye. Tak, tady došlo k nějakému nakažení. Pálí a vpaluje se pořád hlouběji. Vidíte mrtvé vojáky, zdecimované tuhým bojem. Ale někteří přežili a zjevně nejsou úplně v pořádku. Erko, já se z toho zblázním. Tak a tamhle vidíme nejspíš jednoho z nich zrichtovaný. Asi vezmu štít. A teď ho prostě zrychluju. A tohle je důvod, proč to asi nebude pro ortodoxní hráče souzel, protože vidíte, že já jsem ho prostě nechutně umlátil prvního nepřítele. Opatrně, ve hře setkáš s nimi nepřáteli než Rhodx. No děkuju, no, tak jste to mohli nechat na odkliknutí, ne? Co jsem to tady sebral teď? To bych taky rád věděl. Energetická střepina. Pozor. Že se podíváme do inventáře, přišel ten čas. Inventář je poněkud zvláštní, vy v podstatě musíte proklikat jsem chtěl říct. Inventář tímto způsobem je jako vlastně rozdělený, filtrovaný. Ale jak jsem se teďka všiml, tak pokud máte nové věci, tak to bliká, no to bliká pořád. A tady máme tu střepinu. Na 30 vteřin zrychluje obnovení energie. Wow. Se musím zjistit, jestli při souboji lze hru zapauzovat a měnit si jiný předmět. Počkejte, já se podívám na nastavení do voleb. S tak uvědomuji, že nevím, jak vybrat jiný ten předmět. Mám tam lahvičku na léčení. Pohyb, silný útok, blokovat, úhyb, sprint, jasně zaměřit cíl, interakce na Rku, to je jediný, co bych teda tomu zatím vytknul. Jedna ruka, obě ruce, jo, to je F-ko. Procházet oblíbené zbraně. Změnit pomocnou zbraň. Narušil jsem teď něco. Jo, používat ty brané kouzlo zase. Jo, takhle. Když my se s tím kouzlem zatím nesetkáme. A to ještě musím nějak nastavit. Procházet oblíbené letvary Z-kem, jo. A to teda potěš pán Bůh. No tohoto ovládání ještě musím doladit. Je to přece na klávesnici. Za to nebudem potřebovat. Tím budem potřebovat jenom ten elixír, předpokládám. Kam já potřebuji jít? Tady jsem přišel, tak jdeme sem. A další chudák. Stamínka nám došla, ale bylo to akorát. Tady si myslím, že už jsou dva lojzíci. Použijem pár úskoků. Tak co budeš dělat? Letrefil chlapec. Tak tě zlikvidujem. Tohle vezmeme přes štít. Měli bychom dělat nějaký backstepík, pojď. Jednu chvíli se mi vedli. A je tam. Ohohoho. Tak, backstep jak malovaný. Tady jsou jakási vrátka, vůbec netuším, dá se to proskočit. Ole. Dá se to proskočit. A máme tady co? Prázdný flakon. Lektvar. To tady ještě pročistíme. To se nedá otevřít. Tady byl nějaký polomrtvý mák. Takže proskoči. Dobře, fajn. To jsem teda na poprvé neodhalil. Jsem si to pochopitelně zkusil, abych nebyl úplný lempl. Ale hele, on je zlej. Ale já jsem ještě zlejší.
A máš to, chlapče. Doufám, že mě budete slyšet. Já jsem ten zvuk nechal trošku víc na hlas možná. Takže ty zvuky jsou tady fajn. Zapečetěná runa. Co to znamená? Neznámá runa. Malý chuchvalec runové substance účinek se projí prostřednictvím konkrétního runového symbolu a dokáže odhalit ten zkušený runotepec. Ta hra vypadá čím dál zajímavěji. Já jdu předpokládám sem, najdi klíč. No, tohle by určitě soulaři nebyli rádi. Hop, vedle. A čekají mě tady horší potvoráci, takže se nebudu moc radovat. Tady je další svitek. Když Erko, počká mačka, něco jiného. Sakra, jakési ohně se blíží k vesnici. Whatever happens, Antanas can save us. Please, please, be safe. No se nedá asi backstepnout. Ten je zlej. Oj, teď si mě malem dostal, ale nedostal. Tak, tohle jsem měl trošku obavu, ale dali jsme ho. Ale tohle nevím teďka přesně, co znamená. Co znamenáš? Můžu tě rozbít? Taká asi sex se schlá substance. Další střepina. Já ten klíč ještě nemám. Tady bych mohl sestoupit. Jak našemu starci. Stojí. Se tam klátí jak blázen. Je líný pochopitelně, takže všechno musím odřít já. Jako starý vůl. Takže já mám jít sem dolů? Jo, tady chlapec se nám tady zvedá. Backstep nebude. Ale nebyla ani potřeba. Ty se taky zvedni, Miško. To ani nestihneš. Ani se nezvedej. A tohle jsou takový pohunci, pochopitelně, ale teď nás čeká boss a já mám pocit, že... Tak, obří klíč. Už tady to nejde třeba otevřít. Ale pozor, tady něco vám můžeme sebrat. Magická střepina. Jasně, asi to bude doplňovat energii, magickou energii, pochopitelně. Vyzkoušel jsem si, zda můžu pauznout tu hru při souboji. Ale že by se mi chtělo umřít, to se mi nechce. No. Tady už viditelně nic není. Takže půjdeme s naším milým přítelem. A já jdu někam jinam, ale. Počkej, byl jsem tady vůbec? Byl? Proč tady je ten svitek? Teď jsem sebral? It is in me. And it is changing me. My skull. Jo, tady jsem určitě byl. The bones are moving. Tak už to proměňuje. Jasně, že jsem tady byl. Vidím, ten citelný paprsek mě jasně navádí. Tekutá temnota. To je tady to? We have seen with others what happens. No, vypadá moc tekutě. Eyesight goes first. Then follows sanity. Brother William. Brother Peter and I won't let the disease take us. We will choose death before it chooses us. No. Lechtvar mám tady. No, život tam mám nějaký. Já jsem vzal Ečkem zase. Ty jsi někoho zabiju takhle. Hoši, na Erko dát interakci, to je konec. What are you waiting for? Open the door. Ale já nechci. Pomoz mi, chlapče. Here. This might be useful. Ježišmarja.
Jak jsem říkal, tenhle boss má 5 fází, takže uvidíme, co to s námi udělá. Předtím jsem ho dal na podruhé, uvidíme teď. Třeba to bude na počtvrté. Tak. Ruce se potí. To je soulovka, přátelé. Jakmile se začnete potit, tak je to soulovka. A nebo křížovka. A nebo Darkness Dungeon. A už je to tady, hele. Ten je naštvaný. On je velký. A to pozor. Je, nejsou žádný tady trlíci. Ejajaj, si jim to pěkně švihlo. Oh, ten je velký. Tak já doufám, že na mě uslyšíte, ale já asi moc mluvit nebudu. Protože se budu snažit přežít. Víte, že v plné zbroji. Jedinou výhodou tohle bosse je ta, že od tu zbroj postupně přichází. Ale je svěžnější a svěžnější potom. Což se o mě říct nedá. Já si ho musím taky, tak. Sakra, tohle to ne. Takhle před ním se pohybovat, to není dobré. Rozhodně bych byl ne! Dobře. Tak to jsem teďka pokaňhal. Ježíš, ale ne, teď já nemám ani štít na sobě, no tak to jsem teda zemřel velice brzo. Ani první fázi jsem si nevychutnal. Ale proč já? Protože já jsem zmačknul F-ko, pochopitelně. Když on ten štít mi asi nebude moc soplatrý. Tak, tady se aspoň prokáže, jak člověk znervózní, když natáčí u toho. Ale stejně. Teď se ho trošku načnu. No, teď mi načnul on, ale... Sakryš. No tak, ale... To si děláš srandu. Má takové pomalejší fáze. A teď mě odhodí. Tak. Srazí mi staminu. Přišel o první část zbroje. Teď už nevím, jakým je tam moveset. Rozhodně se netržte před ním. Tak, to je ono. Tady to je šance ho trošičku porychtovat. Op, běž pryč. Tohle to ne, to je špatně, teď mi dělá 3, 4 dokonce pohyby. Teď se to nepovedlo. Tak teď, to je ono. Tak, výborně. Tak, další část zbroje pryč. A teď začne zrychlovat, předpokládám. No, to jsem si nepomohl. Na jednu ránu? To si děláš srandu? No. To nevypadá dobře. Takže znovu lépe. Tady dodá. Tak běž. Poslouchej, co ti nakazuji. Oj, to se docela... Počkej, já ho nemám zalokovaného. Jo, tady bych si možná chtěl sebrat duše. Zas to R-ko pitové. Už je po mně, podívejte se na to, to je macek. Neposloucháš mě, Oku. Vůbec... Ježiš, co teď dělám?
Tam ten čas poměrně je, nesmí člověk panikařit pochopitelně, jako třeba teď já. A půlka života je pryč. No tak teď to mohla být moje smrt. Tak, čtyřikrát si tam. To víš, že jo, odraž mě. Tak stamina je pryč. Teď. O, pozdě, tak odhoď mě, si, tak pomož si. Tak tohle je přesně ono, tohle ten pohyb musí udělat a jdete do něj. Ale pak rychle pryč. Tak tohle je taky nebezpečný pohyb, který vás srazí na zem. Teď pozor, tři. Čtyři, dobrý, dobrý, tomu jsme utekli. Ještě jednou. To bylo nebezpečné. Proč to neudělá žochu? Tak to je ono. Rychle, rychle, já jdu pomalu. Ne! Tak, uj, to bylo s klupem. Jo, štít, teď byl zase ty pohyby. Ne, tak dobrá. Odhoď další. No, dobře, dobře, to je jenom stamina. Tak, dva útoky. Odražení. Já jsem daleko. Tak pojď, Miško, pojď. To je chyba. Tak teď jsem to dělal s klupem. Staminka pryč. Tak pozor na štít. Lali, lala. Jsem to pro... Dobrý. A teď budou... teď to bude horší. No, tohle to víš, že jo. Jseš roztančený, hochu. To mě zabije. Tohle ty jeho vrtoče. Sakryš. Prkýka dubovýho. Teď jsem to dělal s klupem. Tak, teď jsem to dělal hodně s klupem. A je to tady, přátelé, je to tady. Ale zase je to o nějakém tom movesetu, pozorovat toho bose. A myslím, že není problém udělat kteréhokoliv z nich. A teď jsem jich pár dostal. Můj tlak. Asi padnou oči. Nádhera. Velice příjemný pocit dělat takového divočáka. Takže zabili jsme prvního strážce. Roganský pán. Tak něco si od něj vezmeme. Zapečetěná runa větší a urputnost, velký meč, podíváme se na něj. Ale já myslím, že to nebude nic pro mě, ne. Poškození 5, všechno vidíte, šipka červená směrem dolů, takže to rozhodně není lepší než to, co máme. Já jsem se úplně rozkoktal z toho. My se teď ještě podíváme na vývoj postavy, já tady mám 1023 zkušeností a tohle ten systém se mi docela zatím líbí. Je neotřelý nový.
Tak, a zkušenost, kterou získáváš zabíjení nepřátel, nosíš už se máš do chvíle, kdy se ji rozhodneš uložit nebo zemřeš. Čím větší množství neuložené zkušenosti máš u sebe, tím lepší jsou odměny za zabité protivníky. Pokud o zkušenost nechceš přijít, můžeš si uložit do střepin, jako je tato. O takto uloženou zkušenost sice nemůžeš po smrti přijít, ale na druhou stranu se uložením vynuluje bonus, který zajišťoval větší šanci na kořist. Na to já vám kašlu. Uložením zkušenosti do střepin získáš body atributu nebo kouzel. Můžeš je potom investovat. A to je na tom pěkné. Se můžete rozhodnout, do kterých z těch, jestli investovat do kouzel nebo investovat do své postavy. To si můžete krásně rozdělit. Já to chci vyzkoušet. Čekej, nechci to, já to chci rovnou použít. Takže, pokud chci uložit do kouzel, zmáčknu M. Vidíte, že mi tam hned ty zkušenosti přibývají. A nebo F-ko. Tak a mám jeden bod atributu. Kdybych doplnil těch 1100 bodů, tak mám bod do kouzel. Zatím ho nemám, až při dalších zkušenostech. Takže není to klasické levelování, že by se levelovala postava, ale vy používáte všechny ty zkušenosti do buď to do kouzel nebo do atributů a pak si tady můžete nějaký ten atribut povýšit. Já to zkusím asi do vitality. To je taková klasika. Máme zpět. Tak první boss je krásně mrtev, hotový. První strážce padl. Hra je uložena. Tady se příště objevíte, pokud zemřete. A to bude vše, přátelé. Tento pohled končí. Já se těším nějakého dalšího pohledu. Pokud se vám to líbilo, dejte určitě like, odběr. A já se s vámi loučím. Mějte se pěkně a čau.